teďka přepadne, jak nám Brusel udělal nové podmínky. Já jsem nic neprovedla. Ta peněženka mu spadla. Ještě okárku. Já jsem ji sebrala, aby se mu jako nestratil. Víta, vás! Dobrý den, mám tu představená. Kapitán Mařízek. Přivel jsem delikventku za to, že mu rozvláš, která bude tady tak dlouho, dokud se nepolečí. Thank you.
Te posílám taky jednu hned, jo. Cestu znám,